Zdravstvujte, já jsem Skřivan, tohle je Gamerbox a vítejte u dalšího partu náš let's play ze hry Land of the Death. Nacházíme se v hospitalu, v nemocnici a jdeme dál. Takže zamčeno. Tady máme otevřeno. Máme teda baseballku. Pušku, revolver. Počkat. Já jsem čekal, že to bude nějaká mise v interiéru a zase jsme tady zase venku. Ach jo. Počkat, a nepřišli jsme tady náhodou? Ne. Nebo, počkej, tady už nám jde papík. Pojď. Vyzkoušíme si baseballku. Oh man. Tak to je jinak, silné. Tak pojď. Dostaneš. Au. Dej si. Tak to vůbec netuším, jak to bylo silné. Zkoušel jsem to jenom levým tlačítkem. Že by tady? Zamčeno. Jak dobré to je. A tady jich máme trošku víc. Jedna, dva, tři, dva, uvidíme. Tak na tři dál nejde dolů. Kam jdeš, babko? To si to zkušáš. Au. Tak toto ne. Toto se mi už nelíbilo. Kura. Tak to bylo jiné. To je jedno. Jdeme dál. Nic nás neodradí. Tady to bude asi všechno zamčené, že? Hm. A jak jsem si myslel? Já tebe jsem čekal. Au. Tak to už skoro umíráme. Kdyby první smrt v našem let's play. No, tak zatím ne. Fuch. Máme si radši granátek. Zamčeno zase. Tak třeba pro vás granátek, vám se bude líbit. Máte rádi granátky určitě. Jenom jednoho. Tak pojďte. Revolver vždycky zabírá. Dívejte na něj. To pak asi upravím. Tak pojďte vy svině. Ty se asi nezvedneš, co? Ne, ty se nezvedneš. Ty jsi normální babka. Lopata, díky, nechci. Lopata není vůbec silná. O! O! Tam asi neskočím, jak to mi jasné. Hele, náboje, všechno. Tak, aspoň takhle nějak. O! O! Ty krávo! Co? Taky jumpy? Tak to ne. Ty krávo, co to vybuchlo? Ne, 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 ne. Co ty? Co jsi nějak vydržel? Další. Takže do hlavy musíme střelat. Tak, to je vůbec nebylo těžké. Co tu vybuchlo? Nevím, to je jedno. Jdem dál. A teď kudy, že? Tady to hoří. A já tam neproběhnu to vůbec. Teď mě to zraní. Počkat. No. No, zranilo mě to, ale až zase tak ne, hrozně. Hele, hospital? Ne, za stolik zombíků. To vůbec. No, my musíme hlavně neumřít. Ty krávo, tak to vůbec. Ještě, že se tady dá takhle probíhat pěkně. No, možná takto. Když jim dáme do hlavy. Tak. No problém. Ale dělej. Ona se, se mi ustřelil. Čalist. No tak tohle šlo. Pak musíme rychle na nějakou lékárničku. Tak. Ještě, že máme tolik nábojů, že jsme zabili převážně s tou, s baseballkou a s jinými zbraněmi.
Kam jdeš? Kam se promenáduješ? Asi nezvykej. Tady, že by byla... Ano, velká lékárnička. No, tak to jsem úplně potřeboval. Můžu si říct baseballku. Teď už je to safe. Tak, jdeme dovnitř, že by? No jo. Zavřeme. A další mise? Doktor. No, teď už budeme doufám vevnitř. Vevnitř mám rád, ne venku. Tam je to moc blbé. Ho, kastena. He had locked himself in a security room. I had to find him. No, musíme hledat doktora, on se někde zavřel. Šašek se bál, si nasral do gatík. Tak tady byly nábojky. To je na ničem. Dvere. A, to jsem přesně čekal, babko. Sestričko. Já vás zmlátím baseballkou. Problém. A tady, že by se nám vzbudila pacientka. Asi jo. Počkat, ještě si to tady radši projdu. Ale tady se můžeme dostat. No jo, to jsme tady. Žádná akce, ale jsou tu lékárničky, dobré vidět. Ale. A musíme z jiné strany to otevřít. Vůbec žádný problém. Krávo, já jsem tě čekal tady, dětku. Když to není až tak dědek. No. Ukaž, ukaž. Tady je pan doktor. A tady bude víc, no přesně jak jsem čekal. Tady bude víc, a tady je plazič. Tak. Zase nějaké problémy. Tak, vypadá to dobře. Tady to prohledáme. Nezbudíš se asi. Nic, no. Co to tady je, kurňa? Tam mám lékárničky. Výborně. Tady je strašný zmatek. Tak, vylečím se. Se nezbudíš. To by věřím. Tak. Čau, babi. Zavřem si tu. Ať máme jenom po jednom. No, ty už se nám tady probýváš. Ty jsi šikovný. Tak já ti s tím pomůžu. Bum. To jsi nečekal. No, tak se zvede, já na to nemám celý den. Nothing special in here. Vůbec nevím, kam se dostat, kamo. To vůbec netuším. Jo, to jsme tady. Aha, tak to je dobré. Tady je co? A? Náboje, hodí se vždycky. Vůbec teďka nevím, kam jít, jako. Hele, čau, tady nějaký negros. Dej si. Já tady tohle hra je tak strašně stereotypní. Nic, nic. Co bude tady? Joj! Dead ass! Jak neví, ne? Ne, on ničí dveře! Ne, to je druhý. Tak to já nechápu. Hej si. A ty nepřestaneš ty dveře, že byly drahé? To si nezvyká, jako. Tady si na návštěvě, tady nejsi doma. Tak, veme na to jinčí kalibr. Jsem něco hloupý. Headshot. No. Tady nám to hoří. Tady máme naboje. Ale karty! Karty! Solitér, vole. Tak to si jdem zahrát. Zamčeno. Tady bude taky zamčeno. No nekecej, že tady je taky zamčená. Tak to je jiná. Čekej. Nic. Plitvaný náboj. Super. Tam takhle si fara karty direkt.
Přes pracovní dobu. A jak se tam dostat? Tady ne? Jo. Ale mě fakt nemohlo napadnout. Tak vůbec netuším, jak dlouho nahrávám, ale tak je to tak jedno, když tak to střihnu. Ahoj. Bam, headshot. Boom, headshot. Nebyl headshot. Tak poles. Viděli jste to? Taký jump. Ale náboje, máme jich plno, měli bychom začít střílet s nima. Tady máme. Pěkný výhled. Co? Na co koukáš? Nechám tě koukat. Když se o mě nezajímá. Čau. Čau, Dežo. Hledáš Eržiku? Nezavírej. O, tak to bylo jiné. Cože? Tak to vůbec jsem tě nečekal, chlapče. Toto je strašně slabé. Hrozně pomalu to nabíjí, to se mi nelíbí tady tato zbraň. Jdeme dál. Nemocnice, to je fakt super. Vůbec netuším, jak je to dlouhá, jak ta hra je dlouhá. Tady budu na boje. Ne, není tu nic. He, z druhé strany. Na boje. Nic. Tak se mi ne, to nedaří. Hop. Já ti věřím. O, to by jsem nevěřil. Já to věděl. Že tobě nemám věřit. Ty jsi vypadal úplně jinak. To by jsem věřil, jo? A ty jsi vypadal úplně jinak. Tak jsem ti nevěřil, víš co. Hop. Hamčeno, super. Ty? To by jsem taky vůbec nevěřil. Já si nebudu ti věřit prostě. Máš blbý. Joj! Kura! Ty se tak rozmáchla babku baseballka. Ne, už mám. Bohužel. Telefon. Nepipej tu. Nemám to hodu. Furt tady chodím, otvírám dveře. To je sranda. Střelím tu do tady těch doktorků. Ten si myslel, že mě dokáže nakorbit. O! Čo mě do... Kamu to bych se ani nevšiml, to, ty jsi měl dobrou kamufláž. Takový vojín. Vojín. Co vám je? Proč tu všichni levitujete? Co mi vůbec nelíbí? Tady nechci levitují ty zombíky. Ježíš. Pokud jste se tady nestratili, tak vám gratuluju. Já už jsem se tu ztratil asi milionkrát. O. Čau, čau. The doctor had come for supplies a few days ago. The men he was with were murdered by those living dead. Once the killing started, he locked himself in this room. It kept him safe, but now he couldn't get out. The doctor said that if I went to the basement, I could open the door by flicking an electrical switch down there. First, I needed his pass card to get into the basement. He buzzed me into the offices so I could fetch it. Nope. Ty jsi tady pustil alarm, nebo co? Tak co máme za úkol? Takže máme pomoct doktorovi, ale na to se podívám až v příštím díle. Jestli vám tento díl líbil, dejte like, odběr a koment. A tím se s vámi loučím. Čau.